Ve znamení neschopnosti domácích fotbalistů dát gol i z těch nejvýloženějších šancí se odvíjel první poločas utkání mezi Bobby Brno a Libercem. Jedním z nešťastníků byl i Křivánek po rohovém kopu Márošiho. Za to Severočeši předvedli, že z minima lze vytěžit maximum a po změně stran se ujali vedení po hlavičce Zákostelského v 52. minutě. Snaha Bobíku o vyrovnání našla své vyjádření v 64. minutě, kdy centr střídajícího Pacandy donesl do liberecké branky Holomek. Čtvrt hodiny před koncem mohli hosté jít opět do vedení, ale Hašek z penalty branku netrefil. Nakonec po střele Pacandy v poslední minutě remízu 1-1 zachránil pro Liberec na brankové čáře stojící Nesvačil.